tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Pomůžeme starostce Goodwayové a její kamarádce Helze Humdingerové ze dne strže. Pomoc! Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde do akce. Ale stěna strže je velmi kluzká, takže bude těžké se tam udržet. Proto budu potřebovat i Rubble. Rubble už se žene. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Haló, starostku Goodwayová a paní Humdingerová, jste v pořádku? Oh, když jste tady, je nám líp! Tak jo, Ridere, naviják by odsud měl snad dosáhnout. Ale dost to tady klouže. Můj nakladač se o to postará. Díky, Rubble. Ruff, naviják. Edo, dobrá práce, Chase. Ruff, stáhnout naviják. Pěkně pomalu, pevně se držte. Moc vám všem děkuju. Nemáte vůbec zač. A teď jdeme najít starostu Humdingera. Musím se k té kytce nějak dostat. Utálej se a ty stěni. A kde je moje mami Hami? Jsem přímo tady, Hami Gami. Dobře, bodři. Hele, máti, našel jsem ten slepičí tulipa. No, páni! Bravo! Teď se krásou slepičího tulipánu může pokochat úplně každý. Díky odvážné záchraně tlapkové patroly. Není zač, paní starostko. Kdykoliv máte problém s tulipánem, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Kdybych získal ten meteorit, vrátila by se mi moje supermoc. Mám meteorit! Bezva! Moje schopnost stavět stroje je zpět. Je stejně úžasný, jak si ho pamatuju. Použiju teleportovací paprsek a ukradnu celé Adventure Bay. Kde je stánek s limonádou? Přece ve svém novém domově. Feroldvillu. Chcete limošku? Musíte do mého města. Ahoj, Alexi. Ridere, tomu neuvěříš. Harold Humdinger je uvnitř super obřího robota a nějakým paprskem nechal zmizet stánek. Oh. Říkal, že ho přenesl na místo zvané Haroldville. Paní starostko, budu hádat. Potíže s obřím robotem? Ano, a míří k radnici. Klid, přátelé. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Starosta je doma a nikde žádná tlapka. Co? Teleportuju je na severní pól. Je čas, aby šel ten obří robot k zemi. A teď začne show. Oh! Wow! Strašně moc vám děkuji, mocné tlapky. Za málo, těšilo nás. Kdykoliv vám město zmizí, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Zdravím, pane Portre, co se děje? Přijďte, prosím, můj nový robot se asi pomátl. Začal zběsile uchlízet. Mám strach, že způsobí nehodu. Jen klid, pane Portre. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Uklid. To je děs. Chase, rychle, vezmi kužely a megafon a pomoz řidičům. Kužely! Tak jo, panstvo, tudy prosím. Rocky, potřebujeme nové čáry a značení. Zvládneš to? Drapák! Paní starostko! Prosím, pomoc! Oklid! To je robot pana Portra! Chce mi vzít můj speciální talíř, ale mě už dochází dech! Už frčíme!
tak tohle dělá se všemi těmi talíři. Musíme je sundat, ale nejdřív je třeba zjistit, jak ho zastavíme. Mám jiný nápad. Robot chce jen čistit věci. Takže když se umažeš, přijde za tebou sám. Co ty na to, Rocky? Pro záchranu cokoliv. Snad to zabere. Pouklid, pouklid. Zabralo. Šroubovák. Výborně, Rocky. A teď vrátíme ty talíře majitelům. Děkuju, tlapky. Už mám zase svůj talíř a teď se to hodí nejvíc. Když je čas na oběd. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Čekoleta a Rustério si vyrazili na Dannyho gliderboardu. Musíme je zastavit, takže na tuhle misi potřebuju Chase. Chase jde přímo do akce. A Sky. A do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Díky bohu, že jste tady. Prosím, zachraňte naše miláčky. Nechte to na nás. Sky, vidíš něco? Ha, Trýle. Vidím je, Raidere. Stalo se něco, Raidere? Naháníme tady slepičky. A tady jsou. Případ uzavřen. Kam to letí? Případ neuzavřen. Letím za nimi, Raidere. Ten dron je moc divoký, nedá se chytit. A teď míří přímo nad vodu. Zumo, potřebuju bleskovou mořskou záchranu. A chci, aby si sebou vzal něco speciálního. Připravit pozor, jde se do vody. Vydržte, kamarádi, pomoc je na cestě. Záchranná kukuřice. Výborně, Zumo. Děkuju, taková patrolo, že jste zachránili mou drahou čekoletku a taky mého ještě dražšího miláčka Rustéria. Kdykoliv máte problém, stačí jen zakukrhat o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Mořské tlapky připraveny do akce, kapitáne Raidere, pane. Starosta Humdinger si vzal boty na chůzi po vodě a vyrazil k želvímu ostrovu, který obklopují nebezpečné skály. Mohl by si ublížit, takže na tuhle misi budu potřebovat Rabla. Vezmeš si manipulátor a odsuneš ty skály, abychom se tam dostali. Rabl už se žene! Bezva! Mořské tlapky už se ženou! Tamhle je! Na pevninu! Bé. Nemůžu je sundat s nohou. Tlap na to, musím ten ostrov prohlásit za svůj. Prohlašuji tento ostrov za mokrý Foggy Bottom. Vrať se, ty jeden vlajkový zloději! Jáma? Na mém ostrově? Ha! Tohle jsem tedy neschválil. Vrátím ty kameny zase zpátky, až odjedeme, Raidere. Dobrý nápad, Rable. Nechceme želvám měnit jejich domo. Tak, kde je starosta Humdinger? Mámo! Tudy! Jdeme, tlapky! Zdá se, že tu nějaká želva snesla vejce. Ajaj, mámě želvě se nebude líbit, že má v hnízdě Humdingera. Rable, rychle, bagr! Rozumím. Vydržte, pane starosto, dostaneme vás ven. Rychle, pane. To ne, ta chodící hora nemá ráda starosty. Dostaňte mě odsud! Díky, že jste mě odtamtud vytáhli, patrolo. Být v blízkosti té želvy je, smolné. Žádný problém, pane. Kdykoliv jste po uši v maléru, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane.
starosta Hamdinger sebral Katie pojízdnou myčku. To ne! Musíme ji dostat zpátky, takže na tuhle misi potřebuju Chase. Chase jde přímo do akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou! Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Vydržte moje ušmudlané číči! Ohoho, co je zase? Tamhle je Katina pojízdná myčka. Musím ta otravná psiska zpomalit. Koťátka! Ajaj, starostova koťátka letí pryč. A bude to ještě horší. Podívej na tu myčku. Všechny bubliny se hromadí pod ní. Rocky, zachraň koťátka. Rakio, jdeme na to. A musím najít ten správný knoflík. Chyť ho, Chasey. Vuf, cíť. Starosto Hamdingre, jste v pořádku? Jsem celý od bláta a moje koťátka uletěla v bublinách. No, moje koťátka! Jsem v pořádku. Vidíte? Myslím, že můžu zase začít. Páni, zdá se, že všichni ve městě chtějí koupel. Ryder, díky, že jsi mi vrátil mou myčku. Není zač, Katie. Kdykoliv budeš mít bublinové trable, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ryder, pane. Tracker šel prověřit divný zvuk v džungli a pak zmizel. Musíme vystopovat Trackera? Přesně tak. Na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Sky. Do oblak a ještě dál. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. A tady začneme hledat s dronem. Ruff, dron. Obří opičí stopy? Velký chlupáč, možná Trackera viděl. Sky, zkus tu opici zaměřit z vrtulníku. Jo, Ryder. Našla jsem je. Ten velký chlupáč utíká s Trackerem. Chasey, vyšli dron, ať to prozkoumá. Ajajaj. Huff, postroj. Děkuju ti, Sky. Co s tím chlupáčem je? Chtěl, abych mu s něčím pomohl. Někdo je v maléru. Tudy. Co? Další velká opička uvízla v díře ve starých ruinách. Proto tě asi velký chlupáč odnesl. Potřebuje pomoc zachránit prcka. Neboj, kamaráde. Vymyslíme, jak tě dostat ven. Už vím. Rocky, přivez prkna, s kterými Carlos opravoval rozhlednu. Pro někoho odpad, pro druhého poklad. Tak. Teď ho jen spustit dolů. Je moc těžký. Zvládli jsme to! To je ono! Kdykoliv máte problém, stačí uga aga o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Už jeďte a užijte si dovolenou. Naschle. Díky! Víš jistě, že jedeme správně? Nic v té mlze není vidět. Ten hotel má být první třída. Garby nám ho osobně online rezervoval. Ha, je tu pláž. Já jsem věděl, že jedeme dobře. Hele, je tu i lehátko a všechno možné. Ale kde je ten hotel? To musí být on tamhle. Není to tak špatné. Jú, podívejme. Jsou tu parádní klobouky. Ty budou nejspíš pro hosty. Koťátka, tady je tuňák. Co to je? Vetřelci? Šmejdí mi v mé tajné skrýši? Tohle jim ale nemůže projít. Vlastně jim to neprojde vůbec. Kde pak? Je čas skrýš uzavřít. Co je to za rámus? Možná jsme blízko letiště.
a máte to, vetřelci. Jste v pasti. Spolu s mými koťaty. Ha, moje koťátka! Dobrý den, pane starosto. Ahoj, Rajtre. Odvážně jsem uvěznil pár vetřelců ve své skrýši velkým balvanem. Ale má koťátka tam zůstala uvězněna taky. Hned tam budeme. Starosto Hamdingre, tohle je ten balvan? Ano, pospěšte si. Jestli se koťátkům něco stane, nevím, co budu dělat. Velký balvan je v pohybu. Díky bohu, že vás ti oškliví vetřelci hrozně vyděsili. Kdo jsou ti vetřelci? Je, Ryder, taky jste si zamluvili tenhle hotel? Jo, je, to je náhoda. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Pozor, žene se sem sněhová bouře, schovej se do stanu. To ne, vlče by se mohlo ve sněhu ztratit. Musím mu pomoct. Jen se neboj, to bude dobré. Rychle, najdeme si úkryt. Dívej, jeskyně. Za mnou. Není tu útulno? Tady tu bouři přečkáme. A je, to není dobré. O, neboj se, najdeme cestu ven. Ten sníh už zmrznul. Nepůjde se jim prohrabat. Už vím. Hop, kotva. To je lepší. Poběž, je to sranda. Přidej se ke mně. Do práce se musíš dát, pomůže kamarád. Všechno půjde s písní líp. La, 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 la. Bude chvíli trvat. Tlapková patrola! Hrabej prcku! Dostaneme se odsud! Našli jste nás! Jo! Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připravené do akce, Rajdre, pane! Něco se zvrtlo na projížďce bažinou. Goodwayovi vyděsila bahenní příšera. Bahenní příšera? A co víc? Oh, ne. Starostka uvízla v tekutém písku a kapitán nebere telefon. Ale Rajdre, touhle dobou začíná odliv a voda bude pro záchranou loď příliš nízká. Pravda, Zumo, proto tohle bude velká bahenní záchrana. Jsem dokonale připravený, jdu na to. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Hop, patrola! Stromy narušují můj signál GPS. Nemůžu najít loď ani Goodwayovi. Chasey, vypusť dron a hledej nějaké stopy. Wuf! Bahenní dron. Otisky bod? Vsadím se, že ty malé jsou Julie a Julia. A ty velké budou paní Goodwayové. Mrkneme se tam. Za tím dronem! Já! Tamhle jsou! Paní starostko! Julie! Julie! Je! To jsou odvážné tlapky! Já věděla, že přijdou. Rable, vezmi wakeboard a pomoz starostce ven. Rabl už se bleskově žene. Wakeboard. Tak, paní starostko, opatrně, pomalu si nastupte. Wakeboarde, vrace. Oh, díky, Rable. Jak říká můj synovec a neteř, jsi machr. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane.
Hav-Hav klan uvízl i s paní starostkou v autobusu na Twisty Top Mesa. Starostka s turisty tam zůstali uvěznění. Pomoc! Na tuhle misi budu potřebovat Vildu. Super, jsem připraven na divokou jízdu. A Rabla. Rabl, už se motožene. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. O, Rajdre, jsem tak ráda, že jste tady. Přišli jsme na pomoc. Rable, začni odklízet cestu. Můžeš se spolehnout. Mňau, super rychlý pohon. Mňau, klubíčkový odpalovat. Ju, to je pro vás. Vždycky jsem chtěl dělat pro vás ochotce. Nepotřebuju, aby mě ti dobráci zachraňovali. Obzvlášť ne kočka. Hav-Kepe, bude lepší, když... Hav-Hav klan miluje nebezpečí. Vildo, nad tím autobusem získáme kontrolu. Rabl se snaží včas odklidit tu kamennou stěnu. Vytáhnout hroty. Je po další motorce. Mňau! Připrav se. Rychle, Rable. Měl bych nápad. Rampa. Udělal rampu. Mňau. Juchu. Rajdre, Vildo, mototlapky, díky, že jste zachránili den. Když váš autobus přepadnou motorkáři, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Mořské tlapky připraveny do akce, kapitáne Rajdre, pane. Musíme zachránit ryby před podmořskou sopkou v blízkosti ostrova Lávová Římsa, než začne soptit. To ne. Paní Margery a Maynard jsou právě na cestě, aby navštívili starého přítele Herigena Aukaje. Pak to bude opravdu velká záchranná mise, takže budeme potřebovat Maršla. Nasedni na rychločlun a jeď najít paní Margery a Herigena, aby se před sopkou varoval. Jsem v jednom ohni. Bezva. Mořské tlapky už se ženou! Aloha, pejsku! Ahoj! Maynard, jsi to ty? Ahoj, Herigene. Margery! Maynarde, ne, drahoušku, stůj! Margery, sejdeme se na druhé straně ostrova! Rajdre, máme mývala na útěku! Aloha, jsi kamarád Margery a Maršla? Potřebují kokua, pomoc! To ne, sopka na ostrově začíná soptit! Maršle, pomoz mi prosím s tou palmou! Co to dělají? Jdou si zasurfovat! Drž se, Maršle! Tohle totiž bude jízda! Jo, paráda! Paráda! Díky, že jste nás přišli zachránit, Rajdre. Váhalo za pomoc. Hlavně pamatujte, kdykoliv vám se tkání zkazí burácející sopka, stačí štěknout o kokua. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. A teď prosím pozor, zatleskejte kočičí partě. Až budete v nesnázích, stačí mňau a zachrání vás. Zase ta koťata. Ale Adventure Bay se pomoc hodí vždycky, ne? Jan se nebojí, Chasey. Tlapková patrola bude pro naše město vždycky na prvním místě. Ovšem nenadlouho, když je budou moje koťata předhánět. Díky, Rajdre. Na zahrádku pořád padají zbytky jídla. Rajdre, na střeše je kotě a něco hází dolů. To asi ne. To nemůže být kotě. Já to věděl. Starosto Hamdingre. To vy jste nastražil všechny ty lumpárny, že ano? Koťátka, jdeme! Pa, pa! Ča, ča! A nic nevidím! Otravní radci!
Pane starosto, jste v pořádku? Pomoc, koťata! Mňoukám přece o pomoc! Myslím si, že teď nemají čas. Sky, potřebujeme záchranné lano. Už letím! Děkuji vám, Patrolo, že jste mě i mou partu zachránili. Není zač, starosto Humdingre. Kdykoliv je potřeba, stačí štěknout o pomoc. A pokud to nezabere, tak prostě křičte. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Zrna jsou připravená ke sběru. Ha, a Čikoleta si to užívá. Co to je? To je sběromatik. Sklidí všechnu kukuřici, co bydu. To je přímo sběrtastické. Dokázal by sklidit i další plodiny? Kolik by nám ušetřil času? Ano, třeba hrášek nebo tuříny. Čikoleta tuříny přímo miluje. Kam se vůbec moje roztomilá slepička poděla? Sběr, sběr. To ne! Co se s tím strojem děje? Vymknul se kontrole. Nemůžu najít svou Čikoletku. Kde pak je? Je čas zavolat Tlapky. Sběr, sběr. Našla jsi Čikoletu, Sky? Zatím ne, Rydre, ale hledám dál. Co se sběromatikem stalo, Rocky? Dobrá zpráva. Našel jsem Čikoletu. A špatná je uvnitř sběromatiku. Sky, našli jsme Čikoletu. Je ve sběromatiku. Už tam letím. Drapák. Na, Čikoleto, dej si. Sběr. Kam ten sběromatik letí? Honem, Čikoleto. Vím o někom, kdo bude rád, že tě vidí. Prosím, starostko. A je v pořádku. Děkuji, Sky. Jsi nejlepší. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Kapitáne Turbote. Podívej, co mi tu chrní na palubě. Medvídě? Počkat, mám další hovor. Ahoj. Rydre, neuvěříš, kdo mi chrápe v kočičím salonu. Ty jo, další medvěd? Počkej, Katie, mám další hovor. Alexi? Rydre, hádej, co jsme našli. Medvěda? Jo. Po městě spí celá medvědí rodinka. Co budeme dělat? Žádný strach, přátelé, žádná velká práce neodolá naší Tlapce. Pojď na to, Rable. Je čas na malou medvědí přepravu. Pohodlný vozík se chystá. Jo, skvělá práce. Jednoho už máme, tak ještě dva. Rocky, máš ve svém autě nějaká kolečka? Pro někoho odpad, pro jiného poklad. Dobře, Tlapky. Pěkně potichonku. Bezva, Everest. Na tři. Raz, dva, tři. Zvládli to. Třikrát tiché hurá pro odvážné Tlapky. Hip hop hurá! Hip hop hurá! Hip hop hurá! Rychle, Tlapky. A teď následujte Everest. Vypadají tak spokojeně. Díky, že jste medvědy vrátili domů, Tlapky. Nemáte zač. Kdykoliv máte spící problém, stačí špitnout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydre, pane. Kráva farmáře Ala Bettina se nějak zatoulala na Jakeovu horu.
Musíme jí dostat do údolí, než zesílí vánice. A ne. To není dobré. A proto na tuhle misi potřebuju Everest. Sníh nebo led, ženu se vpřed. A Sky. Ha, do oblak a ještě dál. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Klid, holčičko, dostaneme tě dolů. Sky, leď odtamtud. Vítr je moc silný. Odlétám, ale musíme něco rychle udělat. Betina vypadá vystrašeně. Neboj se, Betino. Nějak tě odsud dostaneme. Škoda, že krávy neumějí na snowboardu, že, Ryder? Everest, to je skvělý nápad. Rocky, mám pro tebe misi. Jak můžu pomoct, Rydre? Využij své kutilské schopnosti a vyrob mi super rychlý snowboard velikosti krávy. Jedeme na zelenou. Teď je to vážně skvěle. Tak jo, Betino, je čas se pohnout. To je ale paráda. To je ono, Betino. Přenes váhu a natoč ramena. Betino, ty jsi ale šikovná chravička. Betino, jsme tak rádi, že jsi zpátky. Díky, Ryder a tlapky, zachránili jste naši krabičku a naučili ji nový sport. Není zač, farmáři, ale kdykoliv se vaše kráva dostane do maléru, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Jsme tak rádi, že jsi doma. Jo, co to překvapení. Rexy? Ahoj, hafíci, já jsem Rex. Ahoj, Rexy, moc nás těší. Vítej v Adventure Bay. Jsou to nejmilejší hafíci, co jsem poznal. Vlastně jsou jediný, co jsem kdy poznal. Ty žádné jiné pejsky neznáš? Ne, tam, odkud pocházím, jsem jen já. A kde to je? To je druhá část mého překvapení. Poletíme tlaptulníkem? Ne, tímhle. Tak šup, tlapky, nastupovat. Teda. To je krása. Nádherné. Je, co to je? Dinosaurus. Super. Je úžasný. Vítejte u nás v Dino divočině. Tohle jsou triceratopové. A tohle jsou velociraptoři. Jsou roztomilí. Jo. A to jsou pterodaktylové. Vypadají jako ptáci, ale věděli jste, že to jsou dinosauři? Ne, ale už ano. Pojďte za mnou. Tak tohle je můj domov. Teda, to je super. Žiju tu s Taylor a doktorkou Turbotovou. Nejlepší dinosauří veterinářskou na světě. Tohle je fakt parádní místo. Jo, mohli bychom se tady projet v Dinotlapkátoru? Je, to je docela dobrý název. Šup do Dinotlapkátoru. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Robopse, sleduj signál do velkého skalistého kaňonu. Tam pana Vingnata nahnéli vlci. Ale do velkého skalistého kaňonu míří bouře. V tom kaňonu je velká spousta kamenů, takže budu potřebovat Rabla. Rabl už se žene. A Marshle, jelikož jsi expert na mluvení se zvířaty, jen ty můžeš těm vlkům říct, aby se od pana Vingnata drželi dál. Jsem připravený na záchranu. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Marshle, jít na jihovýchodní stranu kaňonu. Právě tam je pan Vingnat a vlci. Řeknu jim, aby šli pryč. Takhle. Ach ne, to zní jako další vlk. Skvělá práce, Marshle. Jedu zachránit pana Vingnata. Rydere, máme problém. O
máme další problém, Ryder. Ta bouřka, které jsme se snažili vyhnout, je už skoro tady. Musíme odsud pana Vingnata dostat, než kaňon zaplaví voda. Marsle, přivej tu smečku k tlapkátoru. Rable, zkus tu skálu z cesty odsunout. Robopse, dostaň nás z kaňonu. Co tu dělají vlci? Žádný strach, jsme přátelé. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ryderé. Pane, děkuju. Musíme zachránit stegosaura uvízlého v jámě. Na tuhle misi potřebuju Rockyho. Nasadíš si na vůz nabírák a s tím stromem pohneš. A taky potřebuju Rexe. Ty vezmeš dinodrapák a posuneš ten druhý strom. S velkou dinoradostí! A Sky. Až odsunou stromy, spustíš se s letadlem a vyneseš stegosaura z jámy. Do oblak a ještě dál! Bezva, odvážné tlapky už se ženou! Za chvíli budeme u malého stegosaura. Už jen malý kousek. Tady! Jsem tak ráda, že jste tady. Prcek je tam beznadějně uvízlý. To bylo jeho jazykem. Vydrž, kamaráde, dostaneme tě ven. Dobře, Rocky, Rexy, odvalte stromy. Jasně! Dinodrapák! Raz, dva, tři, teď! To je spolupráce, tlapky. Tak jo, Sky, je čas ho vytáhnout ven. A postroj! Ty to zvládneš, jenom se pořádně připrav. To je ono. A je to! Výborně, Rexy. Sky, vytáhni ho. Zipiš! Teď už jen najít místo, kam ho spustím. Hele, kdo našel mamku? Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Opatrně, ta čočka je čistá a bez jediné vady, tak ať to tak zůstane. Ale ovšemže, díky krásné nové čočce bude světlo tvého majáku ještě jasnější. Da! Když se podíváš zkras, milý bratranče, dělá legrační obličeje. Tak tu čočku naložíme. Fajn, můžeme vyrazit na ostrov a jeď rychle. Ne, to těžko. Pojedu pěkně hladce a pomalu a tě čočka v bezpečí. Jejda, ty klády začínají hořet. Šlápnu na brzdu. Oh, zasekla se páka. Potřebuji pomoc. Nemůžu zastavit. Tak jo. Musíme ty klády uhasit, ale nejdřív zastavíme vlak. Dobrý plán, Marshle. Rable, popadni vlak drapákem. Zastavíme ho s pomocí brzd. Teda, vlak jsem ještě nikdy nechytal. Drapák! Bezva, brzdy! A teď je uhasíme. Paf, auto s vodním dělem. Skvělá práce, Patrolo! Žádný problém! Není zač. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Ryderé, pane! Díky, že jste přiběhli. Turbotovi uvízli v džungli. To ne! Snažili se dovolat, ale nemají signál. Proto je musíme najít. Sky, vezmej si vrtulník a zkusíš je najít ze vzduchu. Kapitán Turbot řekl dole, takže je možná bude třeba vykopat. Rable, vezmi svůj nakladač. Odvážné tlapky už se ženou. Ryder, něco jsem našel.
našla. Před chrámem stojí auto. Bezva, to musí být Turbotovi. Už jedeme. Ticho, poslouchejte. Tenhle zvuk jsme slyšeli v telefonu. Vychází zevnitř chrámu. Ten zvuk se mi vůbec nelíbí. Pojďme najít Turbotovi, šup! Myslím, že budou na druhé straně zdi. Ale jak se k ním dostaneme? Tahle část vypadá jako dveře. Můžu vzít lžíci a prorazit to. No, je to vážně ty, Ryderé? Jo, vydržte, už tam budeme. Ano, jsme zachráněni. To bude stačit. Dobře, všichni zaberte. Jo, jsme tam. Záchrana, tak rádi vás vidíme. To je ten děsivý zvuk. Velký chlupáč? Spíš velký chrupáč. Propadl jsem střechou a potom tady stačil rozbít hromadu věcí. Musíme ven, než se probudí. Nechceme ho vylekat. Děkujeme vám za přímočí tankovou záchranu. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém v chrámu s obří opicí, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Mechanický žralok spolknul chudáka pana Portra. A ještě se vymknul kontrole. Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Rockyho. Jedeme na zelenou. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Pane Portre, jste tam uvnitř v pořádku? Jsme tu s odvážným Dennym dost namačkaní. Jsem odvážný Denny X. A je tu ještě malý bobr. Žádný strach, dostaneme vás všechny ven. Chasey, tohle vypadá jako dobré místo. Perfektní. Síť. To ne, paní Margery. Jablko? Rydere, jak tu přerostlou plechovou rybu chytíme? Mám to. Sky, dosáhneš na Rablův elektromagnet? Potřebuji, aby si z vletu trochu zarybařila. Do oblak, ať ještě dál! To ne, míří přímo do zátoky. Dokázala to, jo! Hele, konečně jsme zastavili. Rocky, potřebujeme něco měkkého a pružného. Rychle! Měkké a pružné! Hned to bude! Tak jo, seskočte! Jeden po druhém! Wow! Wow! Jo! Kdykoliv se ocitnete v břiše velkého žraloka, stačí štěknout o pomoc! Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Zdravím, pane Portre, co se děje? Přijďte, prosím, můj nový robot se asi pomátl, začal zběsile uklízet. Mám strach, že způsobí nehodu. Jen klid, pane Portre, žádná velká práce neodolá naší tlapce. Uklid. To je děs. Chasey, rychle, vezmi kužely a megafon a pomoz řidičům. Kužely! Tak jo, panstvo, tudy prosím. Rocky, potřebujeme nové čáry a značení. Zvládneš to? Has! Drapák! Paní starostko! O, prosím, pomoc! Oklid! To je robot pana Portra! Chceme vzít můj speciální talíř, ale mě už dochází dech! Už frčíme! Tak tohle dělá se všemi těmi talíři. Musíme je sundat, ale nejdřív je třeba zjistit, jak ho zastavíme. Mám jiný nápad. Robot chce jen čistit věci. Takže když se umažeš, přijde za tebou sám. Co ty na to, Rocky? Pro záchranu cokoliv. Snad to zabere. Pouklid. Zabralo. Ach, šroubovák.
Výborně, Rocky. A teď vrátíme ty talíře majitelům. Děkuju, tlapky. Už mám zase svůj talíř a teď se to hodí nejvíc. Když je čas na oběd. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Podle Karlose a Trakra vyhnal divný zápach zvířátka z jejich domovů. Fuj. Utekla tak rychle, že si jedna opička ublížila. Maršle, vezmeš si lékárničku a musíš jí pomoci. A Sky, pomocí vrtulníku se podíváš z nebe, co ten zápach způsobuje. Odvážné tlapky už se ženou. Vidím Karlose a Trakra. Raidere, Maršle, jsme tak rádi, že jste tady. Maršle, zkontroluj nožku. Rentgen! Nožka bude v pořádku, prcku. Chce to jenom obvaz. Fuj! Hnus! Sky, už jsi zjistila, odkud se ten puch bere? Jsem nad bažinou. A vypadá to, že z té vody vychází spousta zelených bublin. Teda, smrdí pořádně. Výborně, Sky. Maršle, zůstaň s ním. My jedeme k bažině. Ty bubliny jsou bažinný plyn. Někdy totiž staré rostliny a stromy pod vodou schní a vytvoří se smrdutý plyn, který dělá bubliny. Sky, pomocí vrtule vyžeň ty nechutné bubliny z bažiny. Bezva nápad, Raidere. Smrdutky jsou pryč. No vida, hned to tu líp voní. Chasey, Maršle, už je tu čisto. Odveste zvířátka zpátky do bažin. Provedu, Raidere. Teď můžeme začít fotosafari. A tady jsou přátelé, kteří by se s námi chtěli vyfotit. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Díky, že jste přiběhli. Všechny koláče pana Portra nabral vír. Oh, yeah. A teď je tenhle koláč klon rozmetává po celém městě. Chasey, vezmeš si megafon a odvedeš lidi z cesty koláč klonu. Rocky, s nářadím opravíš vše, co je rozbité. A ty, Maršle, s pomocí vodního děla umyješ všechno, co koláče zasáhly. Odvážné tlapky už se ženou. Jak se třpytí? Co říkáš, Kali? Katie, musíš dovnitř! To ne! To je děs! Raidere, koláč klon napadl Katin obchod a rozbil ceduly! To napravím! Maršle, pomoz Rockymu na střechu! Haf! Žebřík! Na mě žádný koláč nebyl. Raidere, zahlédl jsem odsud koláč klon. Jdeme, tlapky. Dokud budou teplé koláče uvnitř víru, tak se bude točit dál. Sky, Rable, volám o pomoc. Do oblak a ještě dál. Rable, už se žene. Sky, zvedni Rable hákem. Doprav ho ke koláč klonu a pomalu ho do něj spust. Jakmile budeš uvnitř, vyházej koláče ven. Žice! Jsem machr! Olihňový koláč. Díky za vše, tlapková patrolo. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. To je monstrum. Co to u nejděsivějšího světa je? Není to druh, který bych už někdy viděl. Je čas utéct, odvážný Danny. Jsem odvážný Danny X. A vidět opravdové monstrum je taková bomba. Bombasticky děsivé. Rychle odsud. Ach jo, kež by to jelo rychleji. Spravím to. Všichni v pořádku? Co se stalo? Jeli jsme až moc rychle a pak se to rozbilo. Aspoň jsme tady nahoře daleko od horského monstra. Horského monstra?
bylo vysoké a zelené a Pelá šlo do lesa. Zavolám odvážné tlapky. Žebřík! Ahoj, Alexi, ty první. Bezva! Opatrně, abys... V pohodě. Díky, Rajdre. Doufám, že brzy najdete to monstrum. Everest, našla jsi už v lese něco? Rajdre, našla jsem monstrum. Ale je to paní starostka pokrytá bahnem. Jede pospátku na splašeném snowboardu dolů z kopce. Vydržte, paní starostko, já vám pomůžu. V pořádku, paní starostko? Teď už, no, ano. Díky tobě, Everest. Díky, odvážné tlapky. Nemáte zač, paní starostko. Kdykoliv uvidíte monstrum, stačí... o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Mocné tlapky připraveny do akce, Rajdre, pane. Díky, že jste přiběhli, mocné tlapky. Kočky starosty Humdingera získaly supermoc. A dělají problémy po celém Adventure Bay. Bude to chtít mocné tlapky a váš abyste je zastavili. Mocný Chasey, potřebuji tvou super rychlost a tvé rychlé auto, abys tu kočku chytil a s pomocí sítě vrátil panu Porterovi tuňáky. Mocná Sky, využiješ mocný vír a vrátíš kapitánovi ryby. A mocný Rable, pomocí super síly a mocného vozu odtlačíš loď zpátky na vodu. Mocné tlapky už se ženou! Kočko, zahoď ty tuňáky. Jsi rychlá jako já, ale naštěstí nemáš tohle. S touhle plážovou lodí jenom tak nehneme. Vydržte, kapitáne Turbote, vrátím vás zpátky na vodu. To bylo moc než duchnutí, mocný Rable. Vidíš ryby kapitána Turbota? Ještě ne, Rajdre, ale našla jsem krávy farmáře Ala. Jsou na křižovatce. Rable, rychle tam zajeď a zastav to superkotě. Jdu na to. Polož ty kravičky zpátky na zem. Potom tedy položím na zem já mocné tlapky. Rajdre, už vidím ryby kapitána Turbota. A jdu na to. Mám je. Skvěle, vrať ryby zpátky na loď a my vrátíme kravičky a tuňáky. Výborně, mocné tlapky. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Týme, máme velký problém. Dědovi došel sirup, takže musíme zajet k Javoru pro další. Minipatrola už se žene. To je Javor. Našli jsme ho. Teď jen otočím tímhle a... Juchu! Už máme sirup. Ale jde to pomalu. Zkusím přidat. Ups. Alexi! Ahoj, dědo. Natáčím ti sirup. Hodně sirupu. Proč to nechce jít zpátky? Ten sirup je tak lepkavý. Ajejda. Už vím. Zvládl jsem to. Zastavil jsem sirup. No, většinu. Žádný strach, pomůže nám minipatrola. Možná budeme potřebovat něco víc. Dosáhneš na telefon? Je tu tlapková patrola. Vodní dělo! To studí. Jo, ale už to tak nelepí. Díky, Maršle. Jdeme, dědo? Ne, Alexi! Ups, pardon. To nic, ten kohoutek opravíme, že, Roky? Přesně tak, Rajdre. F, drapák. Až řeknu tři, tak ten prst vyndáš. Raz, dva, tři. A je hotovo. Ty lívance jsou skvělé.
Už nedám ani sousto. Kdyby nebylo tlapkové patroly, myslím, že bychom s Alexem byli doteď v lese. Jo, díky, Raidre. Kdykoliv máte lepkavý problém, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane! V Chaseově stylu ztratil se Oscar z farmy Vingnatových. Chudák Oscar. A musíme najít podivné vozítko ze šrotu, které Jumi viděla ujíždět po cestě. A proto tohle bude velká záchrana tlapky. Chase jde přímo do akce ve velkém stylu. Bezva! Odvážné tlapky už se ženou! Chasey, to je ten šrot mobil? Lav! Zvednout kabinu. Bude to vozítko, co viděla farmářka. Sky, zkus se podívat, kdo tu věc vlastně ovládá. Rozumím, ale tím tam. Paf, brýle. Zdá se, že tu hromadu šrotu řídí pštros. To musí být Oscar. Vingnatovi budou rádi, že jsme Oscara našli. Ale pořád to auto musíme zastavit a dostat ho ven, než to do něčeho napálí. Jasně, Raidre. Sky, kam Oscar jede? Míří směrem do města. Jestli to vozítko pojede dál, vjede rovnou do zátoky i s Oscarem uvnitř. Zumo, vezmi prkno a zastav Oscara. Paf! Silniční prkno! Paf! Retarder! Dobrá práce, Zumo. Je celý? Zachránili jste nám našeho velkého kluka. Kdykoliv vám ujede pštrosí kluk, štěkněte o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Raidre, pane. Strejda Otis nás potřebuje. Vydal se hledat ztracený zlatý důl a uvízl v pasti někde uprostřed džungle. No, nazdar! To ne! Na tuhle misi potřebuju... Chase, vezmeš si dron a prohledáš džungli. Chase jde přímo do akce. A trekra. Využiješ lana a svůj super sluch a o ty se najdeš. A s pomocí svého nářadí ho osvobodíš. Jsem jedno ucho. I'm all ears. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Strejda bude nejspíš tady. Ale kterým směrem šel? Chasey, vyšli tamhle svůj dron a zkus ho najít. Jasná věc. Dron. Trekre, a ty se pokus o ty se najít pomocí svého skvělého sluchu. Dobře. Hop, lana ven. O ty jsi? Haló? Aj, je dost pozdě, za chvilku se setmí. Ale nevadí, Strejda mě potřebuje. Haló? Haló? Je tu někdo? To zní divně. Strejdo, ty jsi! Nazdar, jsem celej bez sebe, že tě vidím. Vydržte, jdeme dolů. Díky bohu. Hap, nářadí. Uf. Díky, patrolo. Promiňte, že jsem vám nadělal takový trable. Není vůbec zač. Kdykoliv se ztratíte v džungli, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu. Zde je prastará a legendy obsedená zlatá socha Lupa. A co tyhle větší sochy? To jsou Lupovy strážci. Tady stojí, že strážci plní rozkazy každého, kdo svírá zlatou sochu Lupa. Jak fascinující! A taky úžasně nablízkaná. To není šperk. Je to kus meteoritu a díky němu mám supermoc. Ha,
sochy se hýbou. Stát! Poslechli mě? To je jako fakt? A teď mi přineste truhlu zlata. Ah, můžu je ovládat. Teď mám partu, která pro mě bude krást lesklé věci. Mocné tlapky, musíme ptačí dámu vylákat z muzea největší a nejlesklejší sochou, jakou kdy viděla, a sebrat jí zlatou sošku Lupa. Ale větší a lesklejší sochu nemáme. Budeme. Uvidíte, až vyrazíme tryskáčem do pouště. A tady je zbytek plánu. Jak těžké může být najít obřími drahokamy vykládanou sochu? Je tak velká a tak lesklá. Odneste ji do mé skrýše v muzeu. Mám tě, ptačí dámo. Co? Ty nejsi socha? Ne, jsem mocná tlapka. A tahle zlatá soška Lupa není tvoje. Moc krát děkuji, tlapková patrolo. Zachránili jste naši vzácnou muzejní výstavu. Není zač. Máte-li problém se sochou, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Jste schovaní, už jdu. Vidím vás. Nikdo tu není. Vy se umíte parádně schovávat. Promiň, Garby a jehňátka. Za chvíli vám dám večeři. Je čas znovu naplnit kyblík. A je, zrovinka uletěla střecha mého sila. A teď mi hladoví ptáci snědí všechnu kukuřici. Nechte jí být. Volají své kamarády. A já zavolám odvážné tlapky. O ne. A teď jsem přišel o další. Odvážné tlapky, právě včas, abyste zahnali ty odvážné vrány. Teď tu střechu musím opravit, než ji vrátíme zpátky. Chasey, vezmi si megafon a křikni na ty ptáky. Megafon. Kšá, ptáci, kšá, nechte to silo na pokoji. Ano, a ty taky, racku. Výborně, Chasey, pokračuj. Díky, Rydere. Dobře načasované, střecha je spravená, vrátíme ji na místo. Tak jo, Sky, odnes tu střechu zpátky, kam patří. Jdu na to, vršek sila. Jedna střecha, už se nese. Oho, výborně, Sky. Super. Děkuju vám, tlapky, a teď můžu do sila uložit zbytek kukuřice. Když někdy silu spadne střecha, stačí štěknout o pomoc. Je, kdo chce k večeři kukuřici? Mám jí spoustu. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Posílám těsto na pizzu. Pizza skvělá a jak létá. A teď omáčku. A hodně síru, když dovolíš. A teď ji dát péct. Horká pizza už se nese. Voní přímo pizza delikátně. Hned bych si kousíček dala. Ještě je ale nemůžeme sníst. Musíme udělat největší pizzovou věž kvůli fotce v knize rekordů. Vidíte? Pizzová věž? Tu trofej vyhraju já, že tětičky. Já se tak těším. Porodce tu bude každou chvíli. Bude nadšený, až uvidí naši pizzovou věž. Říkal někdo pizza? Tohle je nejvyšší a nejúžasnější pizzová věž na světě. Já myslel, že rekord zlomíme my a vyhrajeme trofej. Taky ano. Rekord se přizná jedině Adventure Bay. Na to nespoléhejte, starostko, protože Foggy Bottom hraje, aby vyhrál. Ustupte před pizzovou věží Adventure Bay. Uvízl jsem. A teď zase jedu. Pomoc, pomoc, pomoc. Rydere, prosím, pomoz mu. Ne, takhle ne. Tak už mi někdo pomozte. Sky, vezmi postroj a odnes porodce do bezpečí.
Tak to byla rekordně rychlá záchrana. A je to. A tohle je nejvyšší picová věž na světě. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Co je to za zvuk? Já nevím. Je, tady je můj dron. Ten ovladač pořád nefunguje, jak má. Trochu zesílím signál a... Jo, super! Dokázal jsi to! Jo, dokázal. Juhu! Ha, ha, ha. Jo. Ne! Moje rolba! Stůj! Jede sama od sebe! Splašená rolba! Ovladač teď funguje parádně. Ne! Everestina rolba, ale kde je Everest? Jsem přímo tady. A oba jsme dost unavení. Ahoj. Svezu tě čtyřkolkou, Jakeu. Naskoč si Everest. Díky. Tak jo, kamarádi, za sněžnou rolbou. Rable, předjetí a použij pytle jako bariéru. Jasně, Ryder. Díky za svezení, Rable. Žádný problém. Ne tak rychle, rolbo. Výborně, Rable. Omlouvám se za ten zmatek, co dron napáchal. V pořádku. Když se ovladač vymkne kontrole, stačí štěknout o pomoc. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu. Tlapky připraveny do akce, Rydere, pane. Díky, že jste přiběhli. Rocky a inspektor uvízli v pevnosti a ta se teď řítí bezhlavě naším městem. Takže na tuhle misi budu potřebovat Chase. Chase jde přímo do akce. A Rabla. Rabl už se žene. Bezva. Odvážné tlapky už se ženou. Pusťte mě ven! To nejde, nejdřív musíme vyřešit hádanku, abychom otevřeli dveře. Postavili jste to a neznáte odpovědi? Ne, já jen nastavil obrazovky a hádanky vybral počítač. V tom případě pomoc! Ach ne! Pane, pozor na ten zběsilý autobus! Já zastavím ten příjezd. A já si beru autobus. Aktivovat autopilota. Připravit. A teď. Tak jo, vy dva. Jízda skončila. Dobrá práce, Zumo. Doufám, že Rabl zastaví ten přívěs včas. Ruf, navíjám. Přívěs zajištěn. Alexi, ujal by se z toho? Pevnost Adventure Bay je tímto oficiálně otevřená. Jo! Juhu! Díky, že jste nám ji zachránili. Není vůbec zač. Kdykoliv vám ujede pevnost, stačí štěknout o pomoc. Sledujte celé epizody na Nickelodeonu.